Před 2 lety je začala regenerace malinovického sídliště, která má především upravit veškeré veřejné prostory společně s chodníky a komunikacemi. Celý projekt je pak rozfázován do několika etap a pracuje se i v těchto dnech. V současné době dobíhají stavební práce na 2. etapě. Rada města Zlína včera na jednání schválila i 3. etapu. Všechny etapy čerpají nějaké dotační prostředky z Ministerstva pro místní rozvoj na regeneraci sídlišť, čeho jsme velice rádi, a plánujeme, že ta postupná regenerace upraví ten celkový prostor a vjem sídliště do moderní podoby. Malinovické sídliště se tak postupně přibližuje modernímu trendu bydlení. Každá z etap se zaměřuje na jiná místa, která se řeší v rámci sídliště. Postupně se tak upravují chodníky, dětská hřiště a sportoviště, ale také zeleň. To rozfázování respektujeme návrh projektanta podle důležitosti. To znamená napřed ty důležité páteřní chodníky, například potom postupně ty dílčí, které vedou k jednotlivým vchodům do panelových domů.